Před více než 10 lety se dobrovolní hasiči v Josefově rozhodli, že ples, který pořádají, věnují konkrétnímu tématu. Jejich volba tehdy padla na pyžamový bál. Nápad to byl tak úspěšný, že se nejenže za celou dobu nezměnil, ale dokonce získává čím dál větší věhlas v širokém okolí. Co je ten důvod, proč jste dnes na ples do Josefova přijeli? Po 11 letech je to naše opáčko našeho prvního rande. Seznámili jste se přímo tady? Ne, naše první rande bylo v Želeticích u Kyjova a seznámili jsme se na internetu. A jak se vám tady v Josefově líbí, jak se vám tu dneska líbí? Máte to tu strašně moc krásný, úžasný a těšíme se na velkou tombolu, protože je fakt vidět, že je bohatá, opravdu bohatá. Takže těšíme se a krásný večer všem. Organizace je vynikající, hasiči to mají perfektně zvládnuté a jako je to super. Protože se pyžamový bál uskutečnil po nucené 3leté pauze, neponechali pořadatelé nic náhodě a nepodcenili ani tolik potřebnou propagaci. Tak samozřejmě dávali jsme veškeré dostupné prostředky informovanosti lidí. Máme svoje nějaké stránky josefovské i na Facebooku. A já myslím, že lidi jakože se těšili, že přišli v celkem dobrém počtu. A myslím, že akce se podaří. Já vím, že vám tady vždycky hraje i agentura Tarok, je tomu i dnes. Samozřejmě je, je to náš oblíbený disc jockey, jsme s ním spokojení, hraje výborně. Podle pořadatelů jsou hosté za uvolněné téma rádi, protože si nemusí lámat hlavu s tím, co si obléct. Každý si dá pyžamo, dá si nějaké takové retro pyžamo, každý jde v tomto oblečení, nemusí jít ve společenské oblečení, nemusí nic řešit a jde vlastně na ples. Vznikla z toho dobrá akce a domácí i přespolně řekli, že my jsme chtěli, že budeme to rušit, že my jsme třeba udělali maškarní ples, oni řekli, nerušte to, že ten pyžamový ples získal tak na oblíbenosti v celém okolí, tak jsme ho nechali a pořádáme to a zatím se to daří. Pyžamový ples každoročně láká také na bohatou tombolu a ani letošní ročník nebyl výjimkou. Sháněli jsme tombole od různých sponzorů, soukromníků a takové, tak se sešla bohatá tomba. Nějaký finanční dáváme i jakože hasiči do toho. Takže snažíme se, aby ta tombola byla pestrá a lákadlo pro i okolní, i domácí lidi. Mohl byste nám říct pár zajímavých cen, na co se lidé můžou těšit? Tak je tam televize, 138 hlopříčka, notebook, telefon, dort, nějaký křovinořez, tablet. Je tam grill, půlka prasete dokonce, což bude určitě v této době ku prospěchu výherci. Musím podotknout, že vlastně obec nám pomáhá tady v tomto říct, že jako s kulturákem, nějakýma cenama a takové, takhle tímto bych chtěl poděkovat obcí a všem sponzorům, co nám dali poskytý dár do tomboli. Sdružení dobrovolných hasičů z Josefova bude za 3 roky slavit výročí 100 let své existence. Budete slavit toto krásné výročí, už plánujete nějaké oslavy? No, něco už jsme na výroční schůze, už jsme něco naplánovali, musí se to takhle, to je dlouhodobá akce, která je velká, ta musí se plánovat už dopředu, takže už máme něco nějak nastíněné, nějaké, aby ta akce byla výkonná, líbila se. Z Josefova se s vámi loučí regionální televize Jih.